Českou verzi tohoto videa vytvořil Ověk Stešíp. Ahoj, já jsem Endoskeleton, jsem prostě jen ta kostra animatroniků. Nechápu, jak tady můžu být, teď se vůbec tohle by děti vůbec neměly vidět. Co to sakra? Zdrhej! Ahoj, já jsem Loutka, mám rád hudbu, pokud nepřestaneš být, tak se připrav na smrt. BTV jsem holka. Proč to milý černý očičko, a to jsem já jsem Fantom. Tvůj čas skončil, protože tady jsem já. Nedívej se na mě, hajzle! Protože když se na mě podíváš, tak tě chci zabít. Ale jinak jsem v pohodě. Jde se ryba, řitky, jde. Ahoj, já jsem Cirkus Baby a dělám zmrzlinu se svým skůpem. Taky s ním někdy zabijím. Čau, to jsem já znovu, mám narozeniny a můj táta je král smrti. To předtím vypadalo ale líp, už to není co to bývalo. Ahoj, já jsem Spider-Man a ráda tančím a můj design byl chyba, hádej proč. No jen se na mě podívej. Jsem hromada špaget. Prosím, nesměs mě. Čau, já jsem jenom další Endobendo verze Freddyho, prosím, přestaňte mě komentovat, já už toho mám fakt dost. Technicky za to nejsem ani Freddy, jsem prostě jenom další Endobendo verze, nic víc. Jen chci, abyste prosím byli potichu a už mě dál nekomentovali, víte, jak to strašně bolí? Jsem FBI a vím, co jsi před lety dělal, věř mi, já vím. Kiro, kiro. Tohle to je dobrý video. Vlastně ne, je to úplná fraška. A totální ubohost. Jo, západy jdu, západy dej, tvoje máma je velký gay. Dokonce větší než ty a to je co říct. Teď si vzpomínám, když jsem mluvil s mým dobrým kamarádem Orwellem. Jo, bylo to v parku. Seděli jsme na lavičce a sledovali jsme jen tak holuby. Já jsem byl vpravo, on vlevo. OK, nebo to vlastně bylo naopak, já nevím, prostě sedíme tady a sledujeme holuby, OK? No samozřejmě, co se nestalo. Když jsem tam seděl, tak jsem najednou uviděl tady tyhle ty věci a řekl jsem, hej vole, podívej. A on na mě čumil jako na největšího ko... My jsme odpadky a jo, teď uděláme i rape. Ahoj, já jsem Takubil a doufám, že si u mě koupíš... Ne, vůbec to není placená propagace, podívej na něho, to je můj táta. Ahoj, já jsem Music Man a budu zpívat klidně i celý den. Jo, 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 přesně tak. Jsem dobrý, jo. Ahoj, já jsem Candy Carrot, můžeš do mě vložit sladkosti? Mám pořád sladkosti, každý den. Sladkosti, sladkosti, sladkosti. Kakeoin! Ikinari futtobasareteiru! Bagana! Já jsem klaun a nakrájím ti tvoji omášku. Promiňte za můj přízvuk. Ahoj, já jsem první věc, kterou Scott vytvořil. Byl jsem velké děsivé tajemství. A podívej se na mě teď. Ring ring. Hello, hello, hi, I am Scooter Carpenter. Děkuji, co sledování.